Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny u mého dnešního speciálního videa a vítám především ty z vás, kteří sledujete můj let's play kariéry ve Formuli 1, potažmo všechny nadšence motorsportu, konkrétně právě královny motorsportu F1. Blíží se léto, blíží se srpen a to znamená, že se blíží také vydání nového dílu herní motorsportové série právě s licencí F1 od Codemasters a už je to za rohem. Je to za rohem a dnes Codemasters uvolnili první oficiální gameplay video z nového dílu a také první střípky informací. Nebylo ještě poodhaleno úplně všechno, stále mají ještě ESA v rukávu, ale některé velice zajímavé informace byly právě odhaleny, takže jsem se rozhodl s vámi o ně podělit a případně to prodiskutovat v komentech, takže budu se těšit na vaše názory. Předem vám děkuji strašně moc za vaše lajky, za jakýkoliv komentář, dotaz, cokoliv, co hodíte dolů do komentu, budu vděčný za jakoukoliv diskusi, která se tam rozjede, ale teď už se na to pojďme vrhnout. Začneme rovnou pěkně zostra. Jedna nová, docela klíčová funkce, která bude nově v F1 2018. Na svých obrazovkách právě vidíte na pozadí ten zmíněný gameplay trailer. Pokud ho chcete vidět, v popisku videa nebo v připnutém komentu dole bude odkaz na to oficiální video, takže si ho můžete prohlédnout, poslechnout, podívat se na něj. Jak už vidíte, je to Monaco. Charles Leclerc, hlavní hrdina v uvozovkách, který vás v rámci toho traileru provede po trati, po jeho domácí trati, bydlí v podstatě na cílové rovince. Takže je to skutečně domácí jezdec se vším všudy. No a teď už se pojďme vrhnout na ty nové změny. První nejviditelnější samozřejmě vidíte a to asi není nic extra překvapivého. Samozřejmě díky změně regulí bude i ve hře přidáno halo, ochranný systém, ta svatozář česky řečeno, která je kolem jezdce jeho hlavy, která ho chrání, takže samozřejmě i to musí ve hře být, protože je to hra, která je plně licencovaná a odpovídá té realitě, alespoň co nejvíce je to možné. No ale ta nová funkce, která byla do hry přidána, je ERS, dámy a pánové, ano je to tak. Čili je ten Energy Recuperation System, systém rekuperace energie, systém rekuperace energie je ve hře a opět to trošku přidá hloubce té hry a toho zážitku, opět to přiblíží trošku realitě. Je to samozřejmě způsob, kterým jezdec může trošičku ovlivňovat během závodu svou výkonnost. Jakoby čerpá ze svého vozu energii, kterou potom může v určitých okamzicích využít zpět a dodat si tak menší drobný boost. Kdysi byl Cars, kteří si možná pamatujete, což byla kinetická energie, teďka je to všeobecně trošičku jinak. Ty pravidla, regule a motory a vše kolem toho se trošku pozměnilo od té doby. Nicméně v podstatě je to víceméně podobný systém a myslím si, že ve hře bude lehonce zjednodušený. A pokud nevíte, netušíte, můžete to vidět už na té obrazovce, můžete se podívat a soustředit na volant Charlesa Leclerca, kde na tom LED displeji uvidíte nové ukazatele. A bude tady někde i přiblížená fotka detailní, přizoomovaná, kde to budete moci vidět a podívat se na to detailněji. A sice Codys v té minitiskovce jakoby odhalili, že tedy ERS bude ve hře, bude mít několik módů, asi ne úplně tolik jako v realitě, nebude to asi tak komplexní a nebude se ten jezdec o to muset starat tolik jako v realitě, ale předpokládám, že minimálně asi nějaké tři módy to budou a když se přizumuje, tak se u těch jednotlivých jakoby tabulek, řekněme, těch ukazatelů, jdou vidět písmenka D, písmeno D, což se spekuluje a pravděpodobně to bude znamenat draining, jako využití té energie. A také u té druhé písmeno H, což by mělo být pravděpodobně harvesting, jako naopak získávání, šetření té energie. A potom ještě jedna taková celkový ukazatel úplně dole. Takže uvidíme, mělo by to být jakoby využitelné úplně jakoby po celý závod, v každém kole bude na vás, jak budete šetřit,
čili kromě starosti o palivo se budeme ještě nyní muset soustředit tedy na tu energii, kterou budeme šetřit a spotřebovávat. Určitě je to zajímavý prvek hry, který přidá nejenom na té realističnosti, přidá také na obtížnosti samozřejmě, protože budete mít zase další věc, na kterou se budete muset soustředit, ale samozřejmě jsem rád a je to fajn, jakmile si na to člověk zvykne, tak to nebude, doufejme, takový problém. Problém to bude pro lidi jako já, kteří kromě hraní a řízení a soustředění musí ještě komentovat do toho a starat se o x různých věcí a soustředit se na víc věcí. Takže pro mě osobně to bude sice super prvek, ale trošku náročnější, ale těším se na to. Uvidíme, jak to bude zpracováno, jak komplexní to bude, ale každopádně je to super přídavek do hry a už se tak nějak o tom spekulovalo, že by to brzy mohlo přijít. A máme to tady. Také se v té minitiskovce, která doprovázela ten trailer, textová tiskovka, řekněme, tisková zpráva, hovořilo o, nevím, jestli to jsou úplně PR keci, nebo jestli to je skutečně pravda, to zatím ještě nemůžeme úplně posoudit, ale hovoří se o výrazné změně toho engineu, který pracuje s počasím a s nebem, s mraky a vším kolem toho, také nasvícení, kompletně předělané nasvícení údajně, čili uvidíme. Mohlo by to být určitě ku prospěchu věci, protože dost lidí si stěžovalo a já jsem s tím měl občas také problémy, že občas bylo trošku obtížné při změně počasí, zvlášť když se to týkalo deště, tak nějak nějaké trošku viditelnější změny, že opravdu často to vypadalo, že třeba prší hustě a ještě to tak nevypadalo, nebylo tam tolik mraku, nebyla taková tma a říkali jste si OK, ještě stále pořád na přechodné pneumatiky, zůstanu, nezůstanu, přezuju, nepřezuju, nebylo to úplně tak patrné, jako určitě, když byste si to porovnali například se systémem počasí, který je v Project Cars, nebo v Drive Clubu tuším, tak byl to rozdíl jakoby vizuální i pocitový, takže určitě bude fajn, pokud toto nebude fakt jenom PR kec a nějaká drobná změna barvy, ale skutečně to bude nějak reálnější vizuálně i ten propočet toho počasí a uvidíme, to se necháme překvapit, zatím těžko úplně soudit, tohle asi z traileru nějak extra neposoudíme a budeme muset posoudit až v betě, která se blíží. Beta už by měla brzy začít, většinou začínala takto nějak tímto obdobím plus minus, takže počítám, že brzy by ji měli spustit. Jsem přihlášený do bety, je to uzavřená beta, takže se s ní nedá nic úplně vynášet, takže nějaké informace nebo videa, pokud bych se do té bety dostal, nebudu se s vámi moc o ně podělit úplně, ale uvidíme, určitě jsem zvědav a vy určitě také, no ale nebude to mít dlouhého trvání a hra samotná bude tady. Ještě ale nebyla odhalena ta, řekněme víceméně asi hlavní novinka, o které se hovořilo v tom úplně prvním tiskovém prohlášení, kdy bylo oznámeno, že hra vyjde 24. srpna a má jít o funkci, která se vrací zpět do hry, o velkou funkci, o funkci žádanou fanoušky, která se vrací zpět do hry, která byla už někdy dříve. Neprozradili více, ale myslím si, že to je naprosto jasné, protože motto, které doprovází F1 2018, je Make Headlines, čili řekněme, dostaňte se do titulků, dostaňte se do médií, do zpráv, jo, jakoby takto volně přeloženo a tím pádem z toho vychází, že by to mělo být interview s novináři, interview s médií, protože tahle funkce už ve hře byla v kariéře. Tuším, že to bylo F1 2010 nebo 2011 a potom to zmizelo ze hry. Takže je to funkce, kterou si řada lidí přála zpět a tím, jak dneska pokročila ta technika, grafika, určitě by to bylo super a určitě by to té kariéře prospělo, pokud by to bylo správně zpracováno, takže to uvidíme. Nepředpokládám, že to bude něco jiného. Také jste psali v komentech a někteří lidi spekulovali, že by to mohl být návrat kooperace, jakoby split screenu, ale i to je možné samozřejmě, ale skutečně i vzhledem k tomu vodítku, které máme, to Make Headlines, což je to motto, které teda odhalili k té hře, ačkoliv tomu nic víc neřekli, tak si myslím, že to skutečně budou nějaké rozhovory s novináři a s médií,
ať už tiskové nebo video, těžko říct, uvidíme, pište do komentů, co říkáte, jak si myslíte, že to asi bude zpracováno, jestli to bude ono, jestli to bude něco jiného, jsem zvědav na vaše názory, takže dejte vědět do komentů pod videem a těším se na vaše názory. A tohle bude víceméně vše z tohoto dílu, je to takový rychlý, malý informační speciál. A věřím, že některé z vás potěší a vy zase naopak potěšíte mě, když mi hodíte like. A pokud ještě nejste mým odběratelem, tak se stanete, kliknete na tlačítko odběru a také především na tlačítko toho zvonečku, aby vás YouTube upozornilo, když vydám nějaké nové video. Uvidíme, kdy se dozvíme nějaké další informace, další zprávy k F1 2018. Očekávám, že přijde určitě nějaký další trailer, další tisková zpráva, která poodhalí další funkce, tak jak to bývá každým rokem, takže máme se na co těšit a pokud se nestane nic vážného, tak by opět to oznámení mělo provázet video také ode mě, které budete moci na mém kanálu vidět. V závěru bych chtěl ještě zmínit, pokud jste na mé video narazili úplnou náhodou čistě a nesledujete můj kanál pravidelně, tak bych vám chtěl doporučit omrknout můj let's play kariéry v F1 2017. Momentálně se nacházíme ve čtvrté sezóně, která je velice vypjatá, dramatická, vyrovnaná, bitva v každém závodě a určitě doporučuji mrknout a budu vám vděčný, pokud tak učiníte. Teď už se ale loučím se všemi, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a brzy zase u dalšího videa, ať už formulového nebo jakéhokoliv jiného, naviděnou, naslyšenou.